Od studenta k mistrovi Během postupující praxe Tai Chi Chuan se student propracovává k přímým drahám pohybu. Cvičení se stává navenek prostým. V skutku to není špatná cesta. Člověk spojuje všechny části a pohybuje se pod direkcí myšlenky s řízením středu, tedy Tantienu. Prvopočátcí se cvičenci zabývají myšlenkou, aby pohyby vypadaly, aby formy vzhledově kolidovaly s formami, které představuje mistr. Posléze člověk dochází k sobě samému a čím dál více se soustředí na svůj svět, svou mysl a své tělo. Každý z nás má podobné kosti, svaly a šlachy a přesto svou jedinečnou charakteristiku pohybu. Podle svého naturelu. Mysl i prováděné činnosti během lidského života má každý z nás jedinečné. To můžeme v Tai Chuan ovládnout pouze za předpokladu, že vše provádíme upřímně ze své podstaty. Kvalitní základy nemůžeme okoukat ani napodobit. Dalo by se říct, že cvičení Tai Chi Chuan je o míře upřímnosti a vytrvalosti k sobě samému. Praktikant se často v rámci estetiky, nedostatku času, slabé vůle nebo třeba jenom únavy dopouští mnohdy zbytečných a fatálních chyb. Buďme na sebe přísní. Proč ne? ale doceňujme se. Dávejme si čas a tolik kýžený vyrovnaný klid. Kolik do kořenů, tolik do koruny. Přirozenost je zásadní.